Čerstvě za sebou máme kurz pro páry a já s vámi chci sdílet jedno téma. Protože my se často aktivujeme do akce, když v našem životě je problém, když něco tlačí, když se trápíme ve vztahu. A to je i přirozené na kurzech pro páry. Řekněme, že 70 až 80% dvojic přijede řešit něco, co je tlačí. Ať už více, nebo třeba jenom méně, ale tlačí to. A pouze relativně malá část přijíždí na kurz jako prevenci, jako máme se dobře, máme se rádi a chceme se rozvíjet dál. A to je velmi moudrá perspektiva. A já na tomhle chci ještě poukázat na obrovsky důležitou věc, která způsobuje, že často ve svém životě, nejenom ve vztazích, neprožíváme to, co bychom si prožívat přáli. Co to znamená? My totiž dáváme velkou část své pozornosti řešení problému, nějaký vztahový problém. Je dost možné, že vás tento problém pohlcuje. Obzvlášť pokud řešíte něco, jako je třeba nevěra, nebo hluboké neporozumění v oblasti sexuality, nebo máte stále hádky kolem něčeho. Je dost pravděpodobné, že vás to úplně pohltí, skonzumuje to vaši pozornost, a vy se pak nedokážete ani soustředit v práci, nedokážete dost dobře rozvíjet další oblasti svého života, nedokážete se pořádně soustředit. Je možné, že to ovlivní i vaše zdraví, protože různé oblasti našeho života jsou propojené. A teď, jaké by to bylo, kdybychom nedávali pozornost například vztahu, až když už je ouvej. Protože to, že řeším nějaký závažný problém, je většinou vyřetězení docela dlouhé doby, kdy se objevovaly menší problémy a my jsme je přehlíželi. My jsme jim nedávali pozornost. Proto i ve vztahu je důležité si pravidelně sednout, každý sám za sebe i spolu, a dívat se, jaká je moje vize pro vztah. Jaká jsou moje přání pro oblast komunikace, intimity, celkového pocitu ve vztahu, životního stylu, jaké aktivity chci, anebo naopak i nechci dělat, ale co chci dělat místo toho. A kdybychom dali větší část své pozornosti našim přáním, našim vizím, tak vám garantuju, že nemáme tolik problémů a potíží ve vztahu. Platí to i pro další oblasti. No, když vlastně jenom hasíme požár, tak nás to stojí obrovské množství času, energie, úsilí. Ale kdybychom dělali prevenci požáru, tak nám ta energie zůstává na jiné věci. A je to velmi přirozené pro náš lidi, že se zaktivujeme až ve chvíli, kdy je ouvej, ale není to moc moudré. Je mnohem moudřejší jít do akce, když nám je dobře. Když se vlastně nic závažného neděje. A dělá to jenom maličká část lidí. Ale je to to nejlepší, co můžete udělat. Že si pravidelně sednete a díváte se, co si přeju pro tu či onu oblast svého života. Co si přeju pro vztah, pro oblast intimity, pro oblast práce, pro oblast hojnosti a materiálního zabezpečení. Kde si přeju žít, jak si přeju žít. A když tomuto pravidelně věnujeme pozornost, tak náš systém se ladí na to, kde chceme být. Když pravidelně dáváme pozornost tomu, co nás zatěžuje, náš systém jako kdyby nechává rozrůst to, co je problém. A já vím, že většina lidí se dá do akce, až když je problém. Ale zkuste si nebýt mezi nimi a zařadit se mezi ty, kteří proaktivně plánují, kteří jdou do akce, i když nemají trn v patě. A mimo jiné i o tom je můj kurz Jak žít své sny a já vím, že mnoho lidí vlastně nereaguje na ten název a říkají si jo, sny, až vyřeším tady ty problémy. A přitom si nevšimnou, že to, že dávám svou pozornost do toho, kde si přeju být, co chci žít, je současně i řešením problému. Já si pamatuju, jak jsem kdysi četla v jedné z knížek takovou teorii kvadrantů
A ono to platí pro podnikání, ale i pro další oblasti našeho života, kdy máme tendenci dávat nejvíc pozornosti na to, co je urgentní a důležité. A tak to prostě je. Ale není to chytré. A dáváme nejméně pozornosti věcem, které jsou neurgentní a můžou tedy být nedůležité, pak to nevadí, a nebo důležité. A ty neurgentní, i když ultra důležité věci, často trpí nedostatkem naší pozornosti. Takže nebuďte mezi lidmi, kteří to dělají takto. Buďte moudří. A pokud chcete inspiraci na to, jak to dělat a moudrým, vyváženým způsobem tvarovat a tvořit svůj život, tak je pro vás kurz Jak žít své sny. Je to mnohem víc než nástěnka vizí. Já s tématem životních snů a naplněných přání pracuji už víc než 20 let. Jenom 20 let vedu semináře v této oblasti, což mnoho lidí neví, protože si mě spojují s oblastí vztahu a intimity, ale i pro vztahy potřebujeme tu část, kde se díváme na své záměry, na své cíle. A samozřejmě jsem to téma pro sebe velmi pečlivě studovala už od 90. let jako studentka na střední škole a pak na vysoké škole. A dneska, když se ohlížím, tak vidím, že žiju to, co pro mě kdysi byl ten sen. Byla to představa, bylo to, kde jsem chtěla být a zdaleka jsem tam nebyla. Takže vidím, jak se ty věci skutečně naplňují. Pokud se ode mě chceš inspirovat a nechat se provést docela komplexním, celistvým způsobem, který odkrývá různé části velmi důležité pro manifestaci, a chceš to se mnou projít krok za krokem i pro svou vnitřní proměnu, identifikaci a odložení svých limitujících přesvědčení, nalezení svých skutečných snů a přání a poznat nejenom tu energetickou práci, ale současně i velmi praktické každodenní zakotvení a získat i velmi celistvý pohled na to, jak svůj život tvořit, tak jak žít své sny, je právě pro tebe.